Strana 44, cvičení 1b, přečteme si zadání. Narýsujte dvě přímky AB tak, aby platilo, přímka a je různoběžná s přímkou b. Sestrojte bod m, bod m neleží na přímce a, bod m neleží na přímce b. Sestrojte bod M1, který bude osově souměrný s bodem M podle osy souměrnosti A, sestrojte bod M2, který bude osově souměrný s bodem M podle osy souměrnosti B. Hmm, rýsování, tak tady potřebuju náčrtek. Ještě jednou od začátku a budu zaznamenávat, co mám dělat. Dvě přímky AB jaké různoběžné. Tak, jedna, druhá, A, B, různoběžné, tady je průsečík. Tak, sestrojte, bod M neleží ani na jedné z těch přímek. Tak já, Honary, třeba jsem tady mezi, uvidíme. Tak, bod M1 osově souměrný s bodem M podle osy souměrnosti A. Takže tady je osa souměrnosti A, tady se mi tady to popsání trošku plete, tak ho přemístím. No a osově souměrný, to znamená stejně vzdálený, ale na druhou stranu. Takové to překlopení. Takže M1 by měl být tady a M2 Osově souměrný podle osy souměrnosti B. Takže ten by měl být někde tady. Tak, bezvadný. Jak budeme postupovat? Tak, nejdříve asi narysujeme to, co víme. Jedna přímka, druhá přímka a pozor, oni mají být různoběžné, takže přímka A různoběžná s přímkou B a ještě ten bod M. Tak, takže se pustíme do tohohle. Nejdříve bychom měli narýsovat nějakou kolmici, takže přímka K je kolmá k přímce A, ale pozor, ten bod M tam musí na ní ležet. No a teďka tady máme průsečík bod U, ten budeme hodně potřebovat, protože to přenesení na druhou stranu provedeme pomocí kružnice nebo oblouku kružnice právě se středem v tom bodě U a poloměrem U, M, délka, úsečky, UM. Tak, no a když a přeneseme na druhou stranu, protneme, tak získáme bod M1. No a podobně to vlastně uděláme i na druhé straně. Takhle. Tak. No a já tady dolů psát nebudu, já to napíšu takhle vedle, protože je to obdobné. Nejdříve nějaká kolmice. Tak, takhle, kolmice, ale teďka k té ose souměrnosti B. Pozor, ten bod musí ležet i zde na této kolmici. Tentokrát získáme třeba bod R a ten bude dobrý k sestrojení kružnice malé R se středem R a poloměrem R M. No, pomocí toho přeneseme na druhou stranu té osy souměrnosti a získáme bod M2. Dáme se do toho. Tak, to byl náčrtek, takže nyní konstrukce. Takže si budeme očkrtávat. Bereme si do ruky pravítko a narýsujeme si ty dvě přímky, které jsou různoběžné. Takže třeba přímka A, takhle a přímka. Přímka přímka B. Tak, máme přímka B. No a ten bod M dáme někde takhle, doprostřed. Tak máme ul. To, co jsme si dali pod jedničkou. A teďka budeme rýsovat ty kolmice. Nebo jednu kolmici a potom druhou kolmici. No, no když už máme vyndané to, ten trojuhelník s ryskou, takže vlastně bychom mohli udělat na jednu Tady ten bod dvě a i šest. Takže nejdříve narýsujeme tu kolmici k ose souměrnosti A, která prochází bodem M. No, ještě se mi nezdá, že to bude procházet bodem M. Teďka. Tak. No. A jak jsem říkal, ta se bude jmenovat K. A jak jsem říkal, že by nebylo špatné, že když už máme tu ten trojuhelník venku, vyndaný, tak zrovna narýsujeme i tady to tu osu sou, nebo tu ano, tu kolmici k ose souměrnosti L. Takže zase a teďka si zase dám pozor, abych tady procházel tím bodem, vypadá to dobře. Tak. A už můžu už můžu trojuhelník odstranit. Tak. No, takže teďka mám ty dvě kolmice. Ty body tady teďka ty průsečíky. Tady mám bod U, tady je bod R. No a teďka zase ty kružnice. Tento bod přenesu sem pomocí kružítka, tento bod přenesu sem pomocí kružítka. Takže kružítko si vememe, krásně přiskočilo, ale na špatné místo. Tak, tady kružnice U, takže bereme do kružítka, a stačí mi oblouk. Tak. Výborně. Takže kružítko dáme stranou. Zrovna popíšeme. Takže tohle je oblouček kružnice U. No a zde je hledaný bod M1. No a teďka kružnici provedeme tu druhou, takže do středu R. Hele, já jsem byl skoro přesný, ono to je skoro stejný. Tak, na, přebereme tak. A zase pouze oblouk. Tak, tady bude. Takhle bude ten oblouk. Teď jsem ho udělal větší. Tak, a to je oblouk jaké kružnice? To bylo U. Tohle je oblouk kružnice R. No a zde je ten bod M. Dva. Výborně, to vypadá dobře. Tak, zápis, cože jsme to všechno udělali. Takže jsme nejdříve narýsovali body M, M1, které jsou osově, osově, jsou Měr. Ne. Podle osy A. Podle osy A. To jsou tyhle ty dva body. A ještě jsme narýsovali body vlastně s tím M2. M, M2 a tyto body jsou osově Souměr. Ne podle osy a tentokrát B. Výborně. To se myslím, že mě dá víc práce. Podívám se na řešení. Tak. Tady je jedna osa, druhá osa. A oni to přenášeli ještě trošku jinak. Tady je podle osy A tady ta vzdálenost sem a tady podle osy B, tady ta vzdálenost sem. Tak tam máte námět na ještě trošku jiné řešení. Tak, tohle řešení se mi líbí, odpovídá zadání. No a teďka nezbývá, než to, abyste si to vyzkoušeli sami.